Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe kariéry kamionáka v Euro Truck Simulatoru 2 a vítám vás stále ještě ze severu, konkrétně z Finska, blížíme se k hranicím s Ruskem a budeme pravděpodobně už dnes přejíždět právě skrz hranice směrem na Rusko a potom dále na jih, Estonsko, Lotyšsko, Litva a tak dále. Uvidíme, co nás čeká a nemine. Věřím, že další zajímavosti, pěkná místa, pěkné cesty, prostředí, krajina a jako tradičně asi nějaké neočekávané, trošku šílené situace, za které většinou můžu já, ale tak, uvidíme. Snažím se, bojuju, makám, postupně se po maličkých kružcích možná zlepšuju v některých ohledech, tak uvidíme, uvidíme. A já vás tady všechny ještě jednou vítám, zdravím. Děkuji vám předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit a fouknete mu palec nahoru, budu vám moc a moc vděčný, díky moc, strašně si toho vážím a také můžete psát do komentů cokoliv, co vás napadne, rád si přečtu vaše zážitky z Euro Truck Simulatoru nebo vaše tipy na různé cesty a tak dále, však to znáte, klidně pište, ptejte se a my už pojďme do akce. Tak, tady jsme končili, Kouvola, mezi Kotkou a Kouvolou a čeká nás cesta směrem tedy na východ. No a uvidíme. Foukneme to tady potom někde dolů. Chtěl bych to tady hnedka střihnout na sever Estonska. Tady máme Narva město a tady město, přes které prostě musíme projet. Tam prostě musíme jet. To prostě není. Nejde jinak. Taková to unikátnost, alespoň z pohledu českého diváka, takže uvidíme, co nás čeká. Nemine, pojďme se podívat také, jak jsme na tom finančně, co dělá Ivan. 1 226 000 na našem kontě, což je pěkné. No a Ivan spí nebo zahálí? Spí. Chlapík spí, ale vypadá to, že má zakázku, takže spí po cestě někde. Tady ho máme na mapce, takže frčí z Bergenu do Göteborgu, nebo ne, opačně? Ano, do Göteborgu, do Švédska, takže to by mohla být solidní zakázka, solidní balík peněz, až se vyspinká Rožová a doručí to tedy. No a co my? Co my? Tak pojďme se tady mrknout na nějaké zakázky. No a povezeme cihly, máme tady dvě podobné zakázky, bohužel tady teď nejsou moc ideální zakázky, které bych si přál, třeba které by mě navedly trošku dál směrem do Ruska. Takže alespoň tady vklouzneme za hranice a jsou tady ještě betonové nosníky, které jsou o pár tisíc výhodnější, ale je to zase 50-tunová zakázka a to už je trošku hardcore na ten tahač. Vezmeme 4 tisíce, to už nehraje roli a tady to je 20 tun, což je takové snesitelnější, takže ani podobný typ návěsu jsem snad ještě ani nevezl, což je zajímavé, takže pojďme to vzít. Nevím, jestli to zvládneme, no to není moc daleko. A potřebujeme už brzy spát, tak počítám 5-6 hodin, ale myslím, že bychom to mohli zvládnout, uvidíme. Každopádně, jsme na místě, počasí nám přeje, odpoledne, popolední, takže pohoda. Kebab stále nesněden, on zraje jako dobré víno. Musíme z něho udělat archivní kebab, co říkáš, Bobika? Korina tady pořád číhá, vystřídali si ty role. Teďka Bobika radši dál, už se na to nemůže ani dívat, ani to nemůže cítit. No a slečna Melisa připravená taktéž. Takže, letíme na to. Šťastnou cestu. Ano, děkuji. My máme jenom 384 litrů nafty v nádrži, což není příliš. Ale mělo by nám to stačit to nějakých 1000 km, takže prozatím je to v pohodě. Ale když už po cestě někde narazíme na nějaké vhodné místo, tak si myslím, že bychom mohli v klidu natankovat, okýnko otevřené, v pohodě, vyvětráno a můžeme vyrazit. Vytočíme se tady a směřujeme na Rusko. Ve hře je pouze maličká část Ruska, ale vývojáři pilně pracovali na velkém DLCčku s Ruskem a jako podle obrázku a dostupných informací to vypadalo opravdu jakoby výborně, ale bohužel vzhledem k tomu, co se dělo a děje,
a ve světě, tak se rozhodli, že to DLC tady nevydají. Doufám, že třeba někdy časem všeho ještě dočkáme, že nebude úplně u ledu. A trošku zvýším hlasitost. A odbočte vpravo. Jsem zvědav, no je to škoda, samozřejmě teďka už jste určitě mnozí slyšeli, že je v přípravě West Balkans DLC, kde budeme mít Chorvatsko, Slovinsko a další. A vypadá taky naprosto uchvatně, jak postupně poodkrývají nějaké screenshoty a prostě fakt s každým dalším DLCčkem to je lepší a lepší. Ale to Rusko by bylo samozřejmě fajn. Chvíličku byla 80, tak jsem to rozjel a ani jsem nemrkl a už se to vrátilo zpátky na 60. Tu firmu máme tady poblíž. Takže tady nám někdo... Co tady vyvádíš, chlape? Co tady vyvádíš? Odstavený. Jsi potřeboval rychle na WC. Asi potřeboval pít zase rychle na WC. Tyhle toho jsem měl využít a pár jich čapnout. Tak uvidíme tady Rudus. A máme tu Rudus. Tak, no a je to za námi. Máte to připraveno pro nás? Tamhle už to někde vidím, doufám, že najíždím se správné strany. Já myslím, že jo. Wow, podívejte se! To tam normálně funguje, to operovalo. To je pěkné. Nějaké ty betonové nosníky, či co? Panely takové. Všechno je připraveno, můžeme je. Já mám totiž takový klobouček, čtyřstranný, takový ovládací na tom volantu a na všechny čtyři strany mám nějakou funkci, když ten klobouček stisnete určitým směrem a nejhlavnější mám nahoru a dolů, což je připínání a odepínání navěsu a dolů mám veškeré ty různé potvrzovací akce, které se vám tam naskočí. Teď já třeba, jak mám nějak vytočený volant a potřebuju stisknout, ať už ten klobouček nahoru nebo dolů, tak teďka vždycky chvíli mi šrotuje mozek, počkat, vlastně to je nahoru, ale vlastně musím teď dolů, protože to mám převrácené, takže to jen tak mimochodem. Ale můžeme vyrazit. Vypadá to, že to je dlouhé celkem. Můžeme na to juknout a pořádně si tady budu potřebovat nadjet, ať se tam pak někde vytočím. Teď se ale ještě mrkněme, cihly vezeme, ale mají tady spoustu různých zakázek, které můžete vést, takže snad jsou dobře zabalené a snad to vydrží všechno. Pojďme na to. Mělo by to být OK. Někdy se to zdá OK a pak to určitě OK není, takže musíme dávat pozor, ale tady věřím, že to OK bude. Odbočte vpravo. Měli jsme tam volno. km to je, takže v pohodě nám ta nafta zatím vystačí, alespoň na tuto zakázku. Co se spánku týče, tak 5 hodin, nebo 6 hodin víceméně, což je pohoda tedy. Budeme zatáčet doleva, tak se pojďme držet v tom levém pruhu. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Aha, tam vlevo, jede vlak. V dálce. Odbočte vlevo. My si ho tady možná lépe uvidíme. Přes ten les v těch stromech, ano, tady ho teďka můžete vidět. Mezi stromy, nákladák. A jde se na to. Fajn. Tak, teď už to rozjedeme. Nějaké farmičky, tady pětary a kotka. Kotka ne, kotka byla vlastně pod náma. Vlastně pojedeme asi chvíli kousek, jakoby zpátky možná kudma jsme jeli. My jsme jeli tady na sever, ano. A potom následně zamíříme tady na ten východ, na Rusko.
i když to projedeme a střihneme to... Střihte se vpravo a potom pokračujte rovně. Střihneme to do Ruska. Jeďte rovně. A potom hnedka na to Estonsko, tak stejně ještě pravděpodobně potom znovu pojedeme přes Rusko, přes tu Kaliningradskou oblast, což je taková exkláva. A jakoby samostatná oblast oddělená od toho hlavního Ruska, ale patří, spadá pod Rusko. Mimochodem Kaliningrad byl, myslím, ve středověku založený na počest českého krále Přemyslava Takara II. Mám pocit. Takže i taková česká stopa. Frčíme tady stále 80. Cihličky zatím drží, žádné poškození. Tady budeme potřebovat trošku zpomalit. A stejně musíme i zpomalit, protože tady máme vynucenou 60, ale raději opatrně, nechceme to převrátit. Může se to stát. 120, hezky. Ale ne pro nás samozřejmě, ale je to pěkné vidět. Nevídáme to tady často. Tak. Budeme opouštět zemi tisíce jezer. Až tolik jsme jich neviděli, teda. Ale pár ano, a já bych měl zvolnit zase trošičku, dát tempomat. Frčíme. Sanitka. Wow, tady takové pěkné odpočívadlo. Horské, sanitka, hnedka potom hasiči, takže by nějaký průser. My spíše teďka bychom měli pokukovat po benzínce, než po odpočívadle, protože kdybychom se teď vyspali, tak se vyspíme akorát a do noci a pojedeme přes noc, takže se pokusíme přečkat, co to jen bude možné. Teďka tady bacha, bacha, bacha. Na kruhovém objezdu použijte takový rondlí. Druhý výjezd. Dobře, paníčko. Teď sjeďte. Jo. Jak na schvál, tady nikde nebude žádná benzínka. Jdeme doprava, jdeme zase na tu 11 si poskočit. 50 stále. A dávat pozor. 30 dokonce, OK. Už. Tady to bude zajímavé, wow, podívejte se. Se vpravo, kolik míst pro ty vpravo. Kamiony tady. Vymotáme se tady, budu muset přiblížit tu... Sjeďte vpravo. Už teď vpravo sjíždíme, dobře. Rovně to není pro kamiony, to je tady taková zajímavá točka, nepoberu snad nějaké obrubníky. Dobrý. A nebo jedu špatně, ne, jedu myslím dobře. Pořád je tu 30, tak dávejme pozor. Wow. Tak takhle masivní ten hraniční přejezd jsem snad ještě neviděl. Ještě takhle rozdělený a mohutný. Tuli! Budem tady dělat tuli někde? Jo? Nevím. Asi ne. Tak, pánové, jste připraveni? Cihly, tam toho není moc co kontrolovat, si myslím. Takže to by neměl být problém. Klobouček dolů. Kontrola probíhá. Já myslím, že vše v nejlepším pořádku. Akorát trvá teda trošku déle. No a nyní můžeme vyrazit. Bych měl taky přepnout kameru. Šťastnou cestu mi přeju. Šťastný zbytek šichty, pánové. A my frčíme odsud. Ale nefrčíme rychle, stále 30. Hlídat si to. Hlídat si taky Ivana, až tam naskočí nějaké to info o tom, že dorazili, když jestli teď spí, tak to ještě potrvá. Tedy nějakou dobu... No. No, to je zajímavé, že pořád se mi neukazuje jakoby rychlost. Ale vypadá to, že stále tu 30 tady všichni drží, že by to stále ještě platilo pořád. Tak kdo ví? Jedou tady všichni tak těch 30. Co je to tady za boudu?
těžko říct, co se tam dá dělat, nebo nedá. Tady ještě nějaká závoda a tady už Rusko, Welcome to the Russian Federation a Azbuka. To bude trošku problém. To bude trošku problém Azbuka. Tam jsou ještě další nějaké. Tak to je opravdu pečlivá kontrola, zabezpečení. Co tady? 8 km vodní, že by tady byla váha? Je to možné? Takže... Ty vole! To auto se znašilo chvíli. Viděli jste to taky. Ty vole, 8 to bude těžké natrefit jako 8. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Opatrně. Máme zelenou. Můžeme projet. Vlezem se tu. Rentgenová kontrola úspěšně dokončena, takže rentgenem jsme projeli do konce. Ty vole. Špatně jsem zařadil a tady máme navíc ještě červenou. Odbočte vpravo. Už ne. Počkat, odbočte vpravo, kde jako? Kde? Teď? Už ještě před tou křížkou, to bylo divné. Tak to byla hodně podivná změť cest. Na odboček. Tol. Takže ještě pokračujeme tady. Tak to je opravdu masivní. Pokračujte na kontrolu v hale branou nejvíce vlevo. Shit! Kde co? Nevidím tady teďka halou. Nejvíce vlevo. Tamhle je nějaká hala, myslíte, že to je ono? Asi jo, nejvíce vlevo. Tak dobrý. Jsme teda tady. Ještě tady musíme zastavit. Popojet. Ještě kousek. Další hraniční kontrola. Tak ti to mají pěkně teda. Detailní tady. Wow. To je nějakou fotku. A co to tady vezou? Brambory. Brambory tady vedle mě veze. To není tak zajímavé, jak jsem si myslel, to odsud vypadalo jako nějaké sírové něco, ale není. A tady ani není moc co fotit, takže... Snaha byla, ale my můžeme pokračovat. Mám teda do téhle haly, Pokračujte do rentgenové haly, takže jeden rentgen jim nestačil, ještě chtějí další po nás. Takže tady... Jedem. Přepočítávám. Co kdyby v těch cihlách jsme pašovali něco, že ano? Načítám trasu. Vypnout motor. Už se mám zastavit teď. Vypnem motor, dobrý teda. A děje se něco? Nebyl tady žádný ukazatel, kde mám najet přesně na nějaké místo, ale ukazovala mi ta... To uživatelské rozhraní mi ukazovalo, když jsem najel na tohle místo, že už mám vypnout motor. Takže bych měl být správně, ale... Zatím se mi nezdá, že by se něco dělo. A někdo mi psal v jednom z předchozích dílů, že měl podobný problém. Kamera víc ani nejde přepínat kamera, OK, už se to povedlo. Co kdybych zatroubil na ně? Tak co? Bude nějaký rentgen nebo nebude? Oni všichni jsou na obědě někde nebo na nějaké kuřpauze či co? Kašlou na mě. No, myslím, že se stále nic neděje, takže pokusíme se zapnout motor, snad nedostanu nějakou pokutu. A pokusíme couvnout trošku nebo popojet kupředu mírně. A uvidíme, zkusme popojet. Já už to jakoby proběhlo, zkusme teď vypnout motor. Dáme venkovní kameru, ať vidíme, ne, tam je stále červená, dveře stále zavřené. Stále se nic neděje. Tak ještě leda zkusit couvat, vrátit se zpátky a... Uvidíme, co se bude dít. Jsme uvězněni na ruských hranicích. Pojďme ještě jakoby před ten... No tady, kde to poprvé.
No možná, že jsem přejel, i když to tam pořád to vypni motor bylo, ale možná jsem přejel někam trošku dál, ne? Ano, jasně. A tam to je teď vidět na jo, jasně. Jsem si toho nevšiml. Tady vidíte tu bílou čarou vyznačenou bílou čáru na té cestě, na tom asfaltu. Wow, je takový nějaký jeep před námi. Stále je tam teda červená, i když se nám už zvedla brána. Takže jako můžu jet, nemůžu jet, je to v pořádku? Já jedu. Ty vole! Já jedu, ale držte se škrtl jsem to. A potom odbočte vpravo. Ale myslím, že pokud aby neměla hrozit, myslím, vpravo. že jsme zvládli všechno, co jsme měli. Kamera mi divočí. A teď vpravo. Všechno dobrý. Tak. To bylo teda drsné. Chvilku trvalo, než jsme se z toho vymotali, ale jsme venku, i když pozor, ještě další závory. Takže ještě úplně z toho venku nejsme. Tady už je 60, závory jsou zvednuté, takže 109 kilářků do cíle. 60 přes obce, 90 mimo. No OK, jestli jsem viděl dobře. Tady je nějaká pěkná říčka, potuček. A frčíme. Tak to byla zajímavá zkušenost, zase člověk zažil něco nového, zajímavého. Dvojitá rentgenová kontrola, spousta těch kontrolních stanovišť. To bylo drsné. A co se spaní týče, už jenom 2 hodinky. 29 stupňů máme. A stále jsem nikde, tady je benzínka. Ale vypadá to podle mapky, že není aktivní, možná se teprve staví nějak či co, nebo možná je to nějaké elektro pro elektromobily, kdo ví. Každopádně tam nesjedem, ale tady málem sjedem do kolegy. Tady trošku provoz zhoustnu, my pokračujeme dále u Vlibec. A my míříme do kam? Do Vyborgu míříme? Myslím, že to byl Vyborg. Teď už je to tady psáno azbukou. Nevypadá. Cíl Vyborg něco. Vemeno. Vypadá to jak Vemeno, ale Vemeno to není asi. Frčíme. Se mi líbí, jak ten model toho taháče, jak prostě tím, jak vibruje ta kabina, jak poskakuje, nebo jo, i když prostě realisticky, když třeba zabrzdíte, jo, tak prostě to realisticky přenáší váhu. A ty nezívej, ještě máš čas, prosím tě. No nezívej ještě tady. Nejprve cihly, nejprve práce, potom zábava, nebo odpočinek. Já myslím, že jak dorazíme na místo, tak tam zvládneme spíchnout všechno, jak dotankovat, tak si odpočinout. Nejsme daleko. Zatím takhle taková venkovská cestička. Pozor, tady je benzínka, ale na opačné straně, a než se tady motat s tím návěsem zbytečně, tak věřím, že po cestě bude něco. Držte se vpravo. Co bude i v našem směru. A když ne, jak říkám, tak až přímo na místě. Takže tak. M10 silnice, jestli vidím dobře. M10, jo. Kombajn! Kombajn! Tak to
jsem ještě asi neviděl. Jako viděli jsme ho pracovat na polích a tak dále. Ale přímo takhle... Držte se vlevo. Na cestě. Výborné. To je bestie. To je jak monster truck. Ty obří kola. Zatím klídeček 70. Nebyla tam náhodou, že 60 obce, 90 mimo obce. My tady teda svištíme 70, dobře, budiš. Pokojím se s tím, už nám to ale svítí červeně, no tak vypadalo, že už to máme, co by kamerem dohodil, a nakonec to vypadá, že to bude ještě hodně natěsno. Je to externí zakázka, takže jako nemusíme úplně plašit. Připravte se odbočit vpravo. Můžeme se klidně prioritně zaměřit na ten odpočinek a stejně stihneme tu zakázku doručit jakoby včas. Ale... Odbočte vpravo. Ale... Wow, teďka to utíká strašně rychle. Člověk si říká, jo, pořád čas, a teďka to utíká strašně rychle. Tady je nějaké odpočívadlo. Tady je normálně nějaké odpočívadlo. Mohli bychom tam skočit. Jestli vidím dobře. A to tak akorát nám vyjde asi. Tam je i ta firma, jenomže tam zrovna, já se vsadím, že tam pak dojedu a že tam pak nebudu kde mít jak spát, tak bychom to mohli... Připravte se odbočit vlevo. Sfouknout už teď, když už to tady máme. Vypadá to na nějaké velké odpočívadlo. Sorry, hochu, musím si trošku nadjet. Dobrá, pojedeme jindy. Nějaký motel či co? Otočte se do protisměru. Nepinde, jdeme spát. Tady? Že by? Já to tady... zapíchnu takhle. Zablokuju jim to tady všechno. Já tady budu spát jenom. Nikdo jiný. Tak, je na čase. Vypneme všechno. Ještě... drobný detail. Ať nás nikdo nevykradne. Nebo nám nenaplive přes okno do kamionu. Teď teprve. Vypnem. A dobrý, jdeme spát. Jdeme spát, 8 hodinek, probudíme se. Ve 3 ráno. Takže už pomaličko budeme postupně i svítat, takže viditelnost nebude špatná. Teď už dále spát nepotřebujeme, takže pojďme to nažavit. Jep. Rozsvítíme si. Opět vyvětráme zaprděno po noci a můžeme vyrazit. Hledám novou trasu. Měli tam i dobré jídlo, takže kebab má zase smůlu. Kebab má zase smůlu. Zleva dobrý, zprava dobrý. Odbočte vlevo. Všude dobrý. Připravte se odbočit vpravo. No a teď už to teda doklepneme do úspěšného konce. Tuhle zakázečku. Vpravo. No tady nevidím úplně, takže tady jsem si musel trošku počkat. A já dobrý. Připravte se odbočit vlevo. Centr. Odbočte ne, vlevo. Na Helsinky nejdeme. Vlevo. Dobře. Vypadá krásně, buď jak zapadá slunce, nebo jak vychází. Máme tady taky servis, který nutně nepotřebujeme v tuhle chvíli, myslím. Třeba benzínku, na to nesmí zapomenout, já to zase zapomenu za chvíli. Tyhle ty cesty jsou tady takové trošku hardcore. Tyhle samé záplaty a přechody. Ale dobrý, budíš. A přejezd. Volný. Připravte se odbočit. Nikde ani stopa, ale zpomalme to. Nezničíme.
No už je to tady, dámy a pánové. Tak první. Odbočte vpravo. Zakázka do Ruska měla být v pořádku. Přes drobné komplikace s rentgenem. I když, ještě jsem tam nedojel, stát se může ještě všechno. A tady je výbor, který... Tady to platí, 60 v obci, takže to platí. Připravte se odbočit vpravo. A už jsme tady, tady několik nějakých firem, Krajz je tam taky. A my míříme do této azbukou pojmenované. Odbočte vpravo. Mají tu hodně hasičů teda, abych pravdu řekl. To je zajímavá to firma, nevím, jestli jsem něco takového, asi jsem tady nikde nebyl. To vypadá, že to je přímo ruská firma, která je tady v téhle oblasti, takže jinde jsme ani na ní narazit nemohli. A... Já to dám tu nejtěžší, budu toho litovat, pochopitelně. A je to někde za tou budovou, což je špatné. Že tam to vypadá, že je betonová zeď, že tam nejde projet, tam turma, že bychom si najeli a potom zacouvali takhle rovně. Takže já musím jít turma zprava. Uvidíme, kolik tam bude prostoru, jestli se budu moci tady takhle nějak vytočit, pak tady takhle zacouvat a tady si takhle dolů, no bude to peklo. To bude asi timelapse zase, protože tohle asi jen tak rychle nezvládnu. Trošku z toho mám obavy. Že to bude peklo. Tak. Prozhlédneme se tady, jak to tady vypadá, co bychom mohli... Ještě tady uprostřed je tady takový psyrite. Cihly, palety a všechno možné. A na to takhle... Dobrý. Teoreticky... bych mohl... tady obět pěkně. Ty vole, jo, ještě se tam mám, ty vole, děláte si ze mě srandu? To nedám prostě, ne? Buď můžu si je tam a potom stočit doprava, anebo můžu si je tady a otočit se takto a mít to rovněji, což bude asi rozumnější varianta. Co nejblíže. Jo, tohle by mohlo být lepší, pokud to bude dost prostoru se srovnat a stihnout, zadupnout a zabrzdit. Povede se. No, a teďka pomaličku, polehoučku. Tam couvat. Vypadá to dobrý zleva i zprava. Myslím, že by to mohlo být OK. Opla, jsme tam. Tak to dopadlo celkem dobře, tady myslím ani nemusím použít timelapse. A... Dobrý. Klobouček nahoru tentokrát. A pojďme si zkasírovat našeho zaměstnavatele. 112 000, jak bylo slíbeno, bonus za úroveň, jinak nic extra, blížíme se k té devíce. Fajn, takže 1 339 000 a co dělá Ivan, už se nám rozjel. Ne, moji řidiči, žádní řidiči, zpráva řidičů. A zobrazit v tabulce Ivane. Chlape, bídna, kam jdeš? Už je, jo,
nevidím Göteborg, protože on už je v Göteborgu, takže už každou chvíli by to měl tu zakázku odevzdat, takže další várka peněz, což je teda fajn. No a mezi tím my se pojďme podívat, ne, pojďme, pak tady máme, je tady benzínka, je tady servis, kdybychom potřebovali, je tady benzínka, takže tam můžeme načerpat. Lada, jestli vidím dobře, je to Lada, ne? No, co takhle přes Petrohrad někde a potom tady, do Narvy a do... Přesně tady, do ní. Yes. Je tady jedna ještě mírně výhodnější nabídka, ale pojďme si ten autojeřáb, to vypadá zajímavě. 36 tun, to bude zajímavá zkouška pro náš tahač, já věřím, že to je zvládnutelné. Máme tady upozornění, jak si toho věříme, já věřím naší mašince, naší krasavici, že to zvládne. Takže na to vletíme. Fajn, vyrážíme. Odpočatí vyspaní jsme, ještě potřebujeme teda dotankovat. A kudy tudy? Doprava tady? Myslím, že ano. Že tam se nedalo projet. Takže to není jakoby jednosměrka tady, ale normálně tady můžem frčet. A na tu benzínku, ta byla kde sakra? Ta byla někde po cestě podle mě. Ta je po cestě, takže ještě předtím, než nabereme ten návěs, tak tam sjedem jenom takto s tahačem. Na poslední chvíli jsem si tě všiml, chlape. Nebo madam, nevšiml jsem si, kdo řídil, když tyhle velké SUVčka většinou řídí ženské. Ani tam skoro nejdou vidět, jak je to obří. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Ne, vpravo. Zase tě neposlouchám. Přepočítávám trasu. Opla, takhle levná nafta tady, ty vole. Tak to jsem ještě za celou dobu, co hraju, neviděl snad. Většinou jsme se tam pohybovali kolem 30 až 40. Tak to je hardcore. Tak, pojďme natankovat. A plnou. Tak to je paráda. Tak toho třeba využít. Ještě potřebuji nějakých kanistrů natankovat, nabrat sebou. Takhle levná. Skvěle. Pumpujem to tam. 800 litrů, 900 litrů. Wow, jenom 13 tisíc, 14 tisíc jenom a nádrž je plná. Tak, vše připraveno, pasy zapnuty. Jsme uvnitř a můžeme to rozfofrovat zase. Kolik je vůbec? 3.50, pořád hodně časně z rána. Pořád jsem si nevšiml, co ten Ivan teda, tyhle, co on tam vyvádí, protože už byl tam někde. On možná, že to tam někdy probliklo a nevšiml jsem si. Zatím je to tady také pusto prázdné po ránu. Tak frčíme si pro... Připravte se odbočit vpravo. Návěs. RSP. A už? Odbočte vpravo. Ne, ještě ne, až tady. Připravte se odbočit vlevo. A potom doleva. Wow, to vypadá monstrozně. Masivní firma. Dorazili jste do cíle. Jo, jsem si toho vědom. A kde to máme? Kde my to máme? Už to vidím. To je macek, co dámy a pánové? To je pořádný macík. Tak to bude zajímavé.
Já věřím, že to naše krasavice uveze v pohodě. 30 tun, 40 tun, holka to zvládne všechno. Ale bude to záhul. Šup. Zůru do práce. Zůru do práce. Bez práce nejsou koláče. Ani kebab nebo banán. Znilý. Takže vyrážíme. Kudy? Zpět. Zpět tady. Přes tu levou stranu. Tahá to víc, než jsem čekal, že to bude tahat. Takže pěkný. Myslím, že si s tím poradíme. Samozřejmě pokud bude někde nějaký kopeček, no ta akcelerace je línější, samozřejmě. Ani s nějakým kopečkem by mohl být problém, ale věřím, že tady moc kopců asi nebude v téhle oblasti. Vlevo. Nechci to zakřiknout teda. Na Helsinky nejedeme. Odbočte vlevo. Skoro minimální provoz, takhle brzo ráno, ale za chvilku se to rozjede pěkně. Tentokrát nepotkáme vlak. Škoda. To mi vždycky líbí. Připravte se odbočit vlevo. Žeby? Ano, těsně po tom, co odbočte jsme projeli, vlevo. Už ten výstražný signál a už vidíme zpět na začátku, že to tam i bliká. Takže jsem to projel těsně předtím, než tam projede vlak. Což mě na jednu stranu mrzí, na jednu stranu dobrý. A no. Sedmičku ten rozjezd trošku pokulhával, teda na devítku, na sedmičku dobrý, takhle Sankt Petersburg, Petrohrad, frčíme 183 kilásků, to by tak možná akorát mohlo vít ideálně, jak co se délky epizody týče. A zrovna tu máme kopeček a tady je ten vlak a to je osobák, který tam svištěl krátce po tom, co jsem tam projel. Prostě strašně se mi to líbí, jak to žije v té hře a jak to prostě celé více méně až na nějaké drobné detaily působí prostě realisticky a nedovedu si ani představit a nevím, jestli z toho někdy dožiju, protože SCS může v klidu pumpovat prostě do nekonečna DLCčka s nějakými dalšími zeměmi, aniž by jakoby udělali nějaký další díl, jakoby vyloženě další díl, kde bude prostě nějaký nový engine, zlepšená grafika a propracované nějaké novinky a vychytané nějaké věci a tak dále, protože přece jenom je už to starý engine, hodně stará hra a i když je to super, baví mě to, tak prostě tu a tam mě napadnou také myšlenky, tyhle jak by to vypadalo a co by tam všechno mohli zlepšit a předělat, kdyby bylo Euro Truck Simulator 3 a taková je prostě lákavá myšlenka, ale jak říkám, oni můžou do nekonečna dělat další DLCčka s dalšíma zeměma jakoby vydělávat jakoby na tom a nepotřebují nutně vyvíjet další díl, ale jako kdo ví, nikdy neříkej, nikdy člověk neví. Takže jsem zvědav, ale myslím, že pokud se to stane, tak řidič Ivan postupuje na další úroveň, pravděpodobně už dovezl tu zakázku a nevšiml jsem si, kolik nám vydělal. Ty vole, pořád máme 1 300 000? To se mi nezdá. To byla daleká zakázka, tam to muselo vydělat, tak aspoň kolem stovky. Podívám se potom. Teďka frčíme. Máme tu 90, ale frčíme naplno s tou 40-tunovou bagáží na 70, což zatím je OK. A tady pozor, je tu někde autopass, tohle všechno je autopass, myslím. Ne, není, protože tam by nebyla vlastně... Ježíš, on byl tam asi, ne?
ale no, to už je jedno, to už je jedno. Zabrzdil jsem trošku dříve, bál jsem se, že s tím, jak to máme těžké, že to bude brzdit mnohem hůře. A bylo to 73 korun musíme zaplatit, tak to je, to přežijem. To se dá přežít. O, tady se nám vezou autíčka. Se to rozsofrujeme. 128 kilásku nám zbývá do cíle. Podíváme se i zvenku, jak nám to tady vypadá. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Jo, počkej. Já jsem se tady kochal. Seďte ale... vpravo. A teď zase ale jakoby po té levé straně se držet. Držte se vlevo. Jo. Tady to taky takový propletenec, zajímavý most. To na tu jedenáctku nepůjde do toho kopce, i když se to zdálo, že jo, tak tady budeme potřebovat nižší převod. Uaj, ty lampy jsou takové zajímavé, designově. Ještě raději vyšší otáčky do toho kopečka. Tahej. Ať to nedusíme. A frčíme. Máme natankováno levně, jsme odpočatí. Vychází nám tady sluníčko vlevo, krásně mezi stromy to prosvítává, padá to parádně a teď už pojďme se držet zase vpravo. Tempomat 74 může být, to ještě v toleranci, ale bacha, tady se ta zatáčka stáčí, vytočíme to, vybrzdíme to. Raději opatrně. Volno. Takže 90, takže tady můžeme zkusit. Vypadá takové rovnější, že tady možná to vytáhneme i vyše než na těch 70, ale asi spíše ne. Nevadí, důležité je to v pořádku dovést do cíle, vydělat si další 150 tisíc, posunout se na naší cestě dále. Paráda. A je, no tady už ta azbuka všude. Je mi líto, nevím, co po mně chcete. Každopádně na druhé straně nějaký průser. To... můžem v rychlosti omrknout? Oj, to nevypadá dobře. Wow. Snad jsou všichni v pořádku. My zatím taky jsme v pořádku. Nevím, jak dlouho ještě budem. Já budu muset přepnout na sudé. Ne, tohle jsou stěrače na sudé. Mám tady. A zkusíme desítku. Tam to vytáhneme v ideálních otáčkách, ale do trošku vyšší hodnot. Takže bychom to mohli držet takhle. Vypadá to, že tady se tomu lépe trošku chytá. Už budeme přesahovat ty ideální otáčky mírně, ale na 12 určitě neposkočit. Držte se vlevo. Tak mezi tou 10 a 11 něco, no já myslím, že takhle v pohodě zatím. Když teď už to pumpujeme, teďka už to rozjíždíme, to zase bude chtít 11. Teď už se to rozjelo pěkně, takže pojďme přehodit a přeřadit. To je samozřejmě zase výzva s tím, když vezete něco hodně těžkého. Je třeba se to musí způsobit trošičku. Tady už jsme na 90. Což je víceméně maximální možný limit rychlostní pro kamiony ve hře, pokud si to samozřejmě nepřenastavíte, ale reálně takhle jako by těch 90. Tady někdo problémy, další sranec asi, po nějakém nedobrém jídle, anebo technické problémy, samozřejmě, to je také možnost. Ty vole, tak ten frajer úplně v tom, ty vole, už jsem se lekl, protože otec, který taky
hraje Euro Truck Simulator, mi říkal, jak se mu nedávno stalo, že ho úplně brutálně smetl jiný kamion, že prostě jak kdyby ho neviděl a úplně do něj zatočil na dálnici a se šrotoval ho a měl obrovskou jakoby opravu drahou. Tak už jsem raději uhýbal, kdyby náhodou měl ten kamion stejnou myšlenku a stejný nápad. Naštěstí se to nestalo a obešlo se to zatím bez problému. A my už jsme skoro na místě. Uteklo nám to rychle, jako voda. A budeme zjíždět do Petrohradu. Co tady Držte vidíme? Držte se vpravo a potom se jděte vpravo. Jo. Sjeďte vpravo. Tady bude 60 nebo tak něco, 90 pořád i takhle na sjezdu. V některých zemích ve hře bývá mnohem a 70, no jasné. Říkal jsem si. Držte se vlevo. Že se mi to nějak nezdá. Držme se vlevo? Jo, protože sjíždět nechceme. Devítka je moc. Teda devítka je málo, 11 je moc. Tady to chce zase 10 a ne, dobrý, frčíme. Už by návrat na 90 na chviličku. Ne, 90, tady zase 70. Ho. Každopádně objevili jsme město Petrohrad. Parára. Tady menší. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Větší rondlík spíše. Op. Držte se vpravo. Kudy tudy? Už jsme tady, je to, že tady ta firma. Teď sjeďte. Co pak veze před náma? Flammable, hořlavé. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Jo. Wow. Zajímavý bavorák. Jsme dlouho nestáli na světelné. Jsme měli takový plynulý průjezd. A když byla nějaká křižovatka, tak bez světel. Odbočte vlevo. Jirteka. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Sorry, kámo, musím si trošku nadjet. Tak tohle je skutečně konec. A i tak to bylo natěsno. Nicméně. To bude zlé. To bude peklo. Já vím, že jsem to neměl dělat. Zvolím opět tu nejtěžší. No. Nemyslím si, že by se mi povedlo to tam stočit tak. Tyhle mezdy popelnice. Buď můžu to vytočit doleva tady a couvat celou dobu a stočit to doprava, anebo to můžu zkusit vytočit tamhle za ty krabice, pokud tam bude nějaký prostor. Zkusíme. Že to by samozřejmě bylo pro nás lepší, ale problém je, že tam je ta debilní bouda. Teď to potřebuju co nejvíc stočit tady. Ty vole, kamera. Tam je to jako kratší ta vzdálenost, než jsem si myslel. Srážka s vozidlem, jasně. Někde jsem lízl o milimetr, podle mě. A to je až, to ještě před těma krabicema, shit. A ty krabice tady jsou úplně v tom nejhovačtějším místě. No jako, plus minus, to není úplně zlé. Čelní kamera, kde je čelní kamera, teď je schovaná. Ještě můžem popojet kousek.
No. Co ty bedny? Nakouřím to do nich? Nakouřím to do nich, co? Pomaličku. Ještě kousek. Já myslím, že tohle už by bylo OK. A můžeme to srovnat víc, samozřejmě. Yes. Dobrý, tak dneska couvačka na tu nejtěžší obtížnost. Bezproblémová. Povedlo se, máme to. A pojďme to odpojit. Tak jsme v Rusku. Splnili jsme další zakázku. Sypte se penízky. 135 tisíc a nebude to určitě ještě devátá úroveň, samozřejmě, že ne. 1 496 000, pojďme zkontrolovat toho Ivana. Co on dělá? Už má novou zakázku z Göteborgu do Bergenu zpátky, takže už musel nám... Jo? Tak tohle nevyšlo. Na to, že zavařovací sklenice z Bergenu do Kristianstadu 540 kilásků a vydělal 83 tisíc. Jako vydělal, čistý zisk byl 83 tisíc. Tak taky Selina Borita 765 kilásků a jenom 45 tisíc, to je zklamání. Možná, protože to je jenom čistý zisk, to není jako výdaj z té příjem z té zakázky, ale to je čistý zisk po odečtení všech veškerých dalších výdajů, takže možná, že prostě, no, více, že zrovna dotankovával, že zrovna po sérii zakázek dotankovával a třeba tím pádem je ta částka nižší, ale každopádně to je, myslím, úplně jedno. Pracovat pracuje, vydělávat nám vydělává, pomáhá nám navyšovat pěkně a pomaličku, polehoučku se blížíme k tomu, abychom se mohli zbavit té první splátky, předčasně ji celou splatit a ulehčit si tak ty splátky do budoucna. A to mám v plánu udělat, ale uvidíme. Každopádně, dámy a pánové, pro dnešek to bude všechno. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště na cestách, zase na viděnou, naslyšenou.